No, to je celý, že ti to má jako pomoc se závislostí na telefonu, aby si měl, chápeš, za $12 prostě kus plastu, no phone. Já jsem medojet a tohle jsou moje streamy. Nešukám, nehledám. To ale v izolaci se člověku většinou nevede úplně dobře. Já jsem hodně introvertní a fakt můžu být třeba 14 dní sám a přijde mi, že jsem v pohodě. Ale když prostě nevidím aspoň pár lidí pro taky. No a teďkon si i přemýšlím, že bych si nechal tu svoji práci jenom proto, že je to místo, na který jednou za čas musím jít. Protože jinak bych asi už mohl nějak tak přežívat na YouTube a streamování, ale já si říkám, ale tam musím jako jít a vidím tam tu a tam nějaký lidi. Jsme když 5. rokem, je to pro mě lepší. Nemusíš mít nutně kamarády, kterým se svěřuješ úplně hacker, please control. Víš, mi prostě mám nějaký lidi, se kterým občas zajdeš ven a budeš jen tak jako... Chápeš. Enjoy your life. Nejlepší je. Lidem se nemá věřit. Ale jako víš co, mně tohle to třeba často přišlo takový... K čemu potřebuješ tak nutně lidem úplně extra moc věřit? Je to takový jako... Já věřím lidem teda, ale upřímně, kdybych svým kamarádům nevěřil, tak já nevím, já nemám žádný informace, který když bych někomu řekl, tak je proti mně bude moc hrozně zneužít. Jako možná, že ty nějaký máš, ale prostě... Ale jako každý si musí tu cestu životem prostě nějak zvolit sám, viď? Lidé jsou potenciální zrádci. Lidi jsou taky potenciální vrazi a potenciální prostě... Lidi jsou divný, víš co? Ale bez nich se nedá úplně žít. Aspoň, nevím, lul, běž skočit tu švot, běž než někdo z nás zradí. Nemáme ani jak je zradit, i kdyby se nám chtělo, víš co? Nebo já nevím. Čekám na konec světa, jak tohle dokáže někdo prodávat. Někdo prodává šišky. No mají za 95 korun? Ty krávo, že já dělám ten YouTube, já půjdu normálně sbírat šišky, budu vařit těžký lové, prodávat je za... Pade! Víš co? Seberu 10 šišek, prodám je za pade. Následně, jak se dokáže někdo koupit, si to zasloužíme, aby nás jebnul asteroid. To za t... Už vidím, jak se na nás řítí ten asteroid a... Peřve cestou sem. To máte za ty šišky, vy smrdi! Já vím, že mě hodně šokovalo, že se prodává ten No Phone, nebo jak se to jmenuje, Phoneer Official No Phone Store. Tady to. No Phone, je to prostě plastová destička ve tvaru telefonu za $12. Teď už. A no, to je celý, že ti to má jako pomoc se závislostí na telefonu, aby si měl, chápeš, za $12 prostě kus plastu, no phone. A pak vím, že existuje ještě ten Phoneer nebo něco takového právě. No Phone Air. To je nějaký nový produkt. A to už je jenom zabalený vzduch, to stojí teda jenom $6, ale stejně koupíš si prostě zabalený vzduch ve tvaru telefonu za $6. Jsi blázen? Jako ten dárek, prázdná krabička, jo no. A potenciál? Potenciál to nemá, je to prostě trash. A takových věcí se prodává fakt hodně, no to. Jako Petrok. To bylo taky úplně to, že jo. To je Petrok. Prostě kameny. 400 za kameny. Vulkanické kameny. Přírodní vulkanické kameny. Ale Petrok byl tady to, že jo. Prostě... Tvůj domácí mazlíček kámen. Dej $34 za kámen. Penny... What? Prodal se jich bůh ví kolik milionů. Prostě...
Amno a Meteorit, hodnotnější šutra si těžko seženu. Myslíš, že Petrok není hodnotnější než Meteorit? V první řadě jsem za to nemusel zaplatit ani halíř. Je to rodinný dědictví, má to svoji historickou hodnotu, nejsi to těleso z kosmu. Ale jo, tak já si nemyslím, že je úplná píčevina mít doma jakýkoliv kámen, ale že prostě koupit si něco, co se jmenuje Petrok, nebo tady, no jo, hromadu vulkanických kamenů, že je to taky jako trochu zvláštní. Největší cake byla apka Diamond, anebo I Am Rich, to bylo taky super. To bylo I Am Rich app. Aplikace Jsem bohatý pro iOS, distribuovaná, no, objeví se červený drahokam ikona, měl jsem myslel tohle. Při stisknutí zobrazí následující mantra ve velkém textu, jsem bohatý, zasloužím si to, jsem dobrý, zdravý a úspěšný. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.